Násobení číslem 2, strana 3, cvičení 3. Přečteme si zadání. Vypočítejte výsledky příkladů, které jsou větší než 10, vybarvěte žlutě. Co budeme počítat? Aha, budeme počítat příklady na násobení 6 krát 2. Už to slyším, z někoho vylétl výsledek rovná se a já to říkat nebudu. Protože někdo to neví, tak mu pomůžeme. Co znamená 6x2? To znamená 6 skupinek, 3, 4, 5, 6 po dvou. V každé jsou dva předměty. Já jsem tam nakreslil, nebo kreslím tam černé tečky, nebo černá plná kolečka. To už je jedna, jak se to jmenuje. 6x2. Je, o to vypadá jako knoflíky. Tak kolik má šest knoflíků dírek, když každá, každý ten knoflík má dvě dírky? No, takže 2 plus 2 plus 2 plus 2 plus 2 plus 2. Někdo už ví výsledek, kdo ne, pomůžeme si postupným sčítáním. 2 plus 2 rovná se 4, plus 2 rovná se 6, plus 2 rovná se 8, plus 2 rovná se 10, plus 2 rovná se 12. Šestkrát jsem přičetl dvojku, krát 2 rovná se 12. Tak, jdeme na další příklad. 4 krát 2. Klidně si to nakreslete. Klidně si napište příklad na sčítání. Ale rychlejší je, když to budete vědět, že 4x2 rovná se 8. Jednou x 2. 2. 5x2. 10. 9x2. Chvíli počkám. Možná, že si většina z vás říká řadu. 18. 10 krát 2, 20. To by stačilo, abych vám taky neřekl všechno, jenže my tady máme ještě druhou část, výsledky příkladů, které jsou větší než 10. Vybarvěte žlutě. Tak, toto je větší než 10. Ne, ne, 10 to by se rovnalo. Tady to, tady to. Tak, rozumíte? Rozumíte. Řada násobku 2, 0, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, to už umíte.